Projekt Karlovarské hudební mapy sleduje hudební skupiny v našem regionu již 10 let. Finále 8. ročníku její hitparády se odehrálo v sokolovském kině Alfa. Karlovarská rocková mapa vznikla před 10 lety. Mapuje hudební scénu v našem regionu a pořádá různé akce. Jednou z nich je i hitparáda. V sobotu 23. listopadu proběhlo finále letošního, pořadí již 8. ročníku této regionální soutěže amatérských hudebních skupin. Ty kapely se utkávají na internetu, na facebookových stránkách a vlastně ty 4 nejlepší kapely, které vlastně vyhrajou takovýto vyřazovací kolo, tak ty se vlastně živě utkají v kinokavárně Alfa v Sokolově. Pro zhruba 15 kapel, které se ještě nestačily více ukázat, se soutěží naskýtá možnost. Snažíme se i svým způsobem kontaktovat, protože si myslíme, že ta šance pro ty kapely v tom regionu je strašně malá, jakoby vůbec natočit hudební single, natočit si videoklip. Takže my vlastně formou toho jim pomáháme se zviditelnit a některé kapely se přihlásí i sami, ale povětšinou spíš je musíme k tomu jakoby svým způsobem dokopat. Okolo 800 hlasujících od 1. září do 30. září vybralo 4 nejlepší kapely z regionu. Na finálový večer postoupili metal koreový Breakdown of Hate, písničkář Marek Brodský prezentující blues z Nové Role, rocková skupina Mimoto z Ostrova a sokolovští Rivake hrající nu metal. Odborná čtyřčlenná porota nakonec určila jako vítěze Marka Borského. Návštěvníci koncertu, kterých bylo 130, nejvíce hlasovali pro Rivake. Vítěz dostane jako cenu možnost nahrávání singlu v profesionálním hudebním studiu a zdarma natočení videoklipu.